Jsem hrozně neposedný. Já jsem si všiml, že minule, když tady kázal Peťa, tak si můžeš sednout, že? Pohodička. Když každý řekne, že jo, až písma tak rychle natočí na kameru, zase sedne. Ale když já jako kážu, to je jiný, jako to je téměř jako sportovní výkon mě natáče, že? A takže každopádně, já věřím, že jsme se dneska trošku rozprodili v duchu, protože já vám můžu dát další a další vyučování, ale pokud ty nevemeš to vyučování, nepůjdeš s tím a nezačneš ty věci jako dávat do svého života, tak budeš mít jenom další vědomost. Já jsem uvažoval a modlil jsem se za to, o čem bych měl vyučovat, protože já jsem minule dokončil tady jednu lekci, jednu sérii vyučovací. Kdo mi řekne, o čem to bylo? Ano, ještě. Sklízeň? Čeho? Zázraku. To je jedno. Sklízeň zázraku. Souhlasíte s tím, že to tak bylo? Kdo s tím souhlasí, že jsem to dokázal? Já s tím souhlasím, tak to tak bude. Jo? A já vás jenom zkouším, jo? Protože znovu, jako oni všechny ty věci, jako které vás vyučují, tak ono, pokud jako nejenom je nezačneme dávat do svých životů, oni se stanou jenom pasivní znalostí v našich životech. A tam jde o to, že Boží slovo je pravda, že ty, když uděláš ty věci tak, jak Boží slovo říká, tak oni prostě budou fungovat. Ve skutečnosti je to tak, že pokud my víme, jakým způsobem vzniká ten zázrak a nejsme schopni ho a nesklízíme ho v našem životě, tak si musíme uvědomit, že to je tak trošku jako náš problém. Jo? Pokud si slyšel tu lekci, jak sklidit zázrak, jak vypěstovat ten zázrak, tu sklízení zázraku, tak jsi schopen to udělat. Víš to? Pokud máš jakýkoliv problém ve svém životě, ty jsi schopen vzít ty věci tak, jak jsem je kázal v tom kázání, postupovat podle nich a mít ten výsledek. Já neříkám, že všechno je jenom na nějakém principu, jo? Protože skutečnost je taková, že, možná Jirko, přivři to okno, prosím. Skutečnost je taková, že ve skutečnosti do toho celého je zapojen Duch Svatý. Není to jenom tak, že máš body 1 až 5, není to jenom o tom, že máš nějaký body A, B, C, D, jak to udělat. Ve skutečnosti, pokud budeš chtít čehokoliv dosáhnout ve svém životě a pokud budeš chtít sklidit jakýkoliv zázrak, ty potřebuješ Ducha Svatého. Souhlasíte se mnou? Amen. Bez Ducha Svatého to celé nebude fungovat. Protože ve skutečnosti tvoje sedba bude trošku jiná než sedba kohokoliv jiného. Ve skutečnosti je to takový, že tady je určitý princip, který nám Boží slovo ukazuje, ale ty nemůžeš nikoho napodobit. On je neopakovatelný. Jo? To nejde tak, že Ilona ti řekne přesně, jak to ona udělala a ty to budeš se snažit přesně skopírovat. To by znamenalo, že stačí Ilonina zkušenost a každý může kopírovat, ale takhle to nefunguje. Ve skutečnosti je to tak, že ty si můžeš poslechnout kázání, můžeš si přečíst knížky o tom, můžeš si poslechnout něco na YouTube, můžeš v podstatě o tom slyšet spoustu věcí, ale pokud ty chceš mít svůj osobní zázrak, tak potřebuješ osobní svědectví Ducha Svatého tvému srdci. A dokud to tam není, tak to nemůžeš mít, protože ve skutečnosti to on dělá to slovo živým ve tvém srdci. Rozumíš? Je to spolupráce s ním, on jedná s každým člověkem individuálně. Jo? Je spousta lidí, kteří se snaží jenom něco skopírovat a řekne si, no tak, já nevím, Jolka říkala, že vyznávala tenhle ten verš, tak já budu taky vyznávat tenhle ten verš. Jo? To není špatný začátek, ale možná Duch Svatý tě povede trošku jinak. Ty potřebuješ mít s ním společenství, číst sám si za sebe Boží slovo, poslouchat, co Duch Svatý přináší, co on k tobě promlouvá. Je to spolupráce. Já si pamatuju, jak jsem v roce 2000 potřeboval vítězství, průlom, jak mě Duch Boží vedl, abych začal číst žalmy. Já jsem se dostal do žalmu 18 a tam to přišlo. Přišel žalm 18 a tam ke mně Bůh promluvil. Já jsem věděl, že to není jenom to, co jsem četl tolikrát. Najednou, žalmy se tam říká, že on Bůh usedl na cheruba a letěl. Pod nohama černé mračno. Že Bible říká, že koryta vod se obnažila, že když Bůh zaútočil, že mě vytrhl z velikého vodstva, je tam napsáno. Z moci nepřátel, kteří silnější než já byli. Jo? A Bible říká, že rošlapeže a smeteže jako bahno z ulic.
Jo? Ty duchovní nepřátelé. A já jsem čelil obrovskému duchovnímu tlaku a najednou já jsem věděl, že je smetu jako bahno z ulic. Že to bude fungovat. Já jsem to nedokázal vysvětlit, ale já jsem věděl, že to tak je. Prostě to je jako když Duch Svatý vezme nějaký velký razítko, takhle to orazí na vaše srdce. Jo? Nevím, jestli jste tohle někdy zažili. Jo? V ten moment ty ještě to nevíš, ještě nevíš, jak to přesně bude, a ty víš, že Bůh mluvil. Tam bylo, oni byli z moci těch, kdo silnější než já byli, mě vytrhl. Jo? Protože ty okolnosti, oni jsou silnější než my, ale nejsou silnější než on. Amen. Protože ty se s nima snažíš bojovat a prohráváš a prohráváš a prohráváš, ale pak mluví on. A všechno se změní. Všechno se změní. Ty víš, kdy Bůh promluvil. Chápete to? To je víra. Takhle vzniká. Jo? Ale potřebuješ trávit s ním čas. Jo? A on k tobě mluví jenom ve společenství. Jenom když oddělíš svůj život pro něj. Jo? A to je přesně, o čem jsme se bavili. Pokud chceš sedbu, tak první věc, kterou musíš udělat, když jsi sklizen, jaká první věc se musí udělat? Připravit půdu. To znamená, nemůžeš ji nechat ve stejném stavu. Já už vám nebudu ukazovat ty kopřivy. Jo? Ale pokud, jako říkám, budeš-li žít stejným způsobem jako doteď, budeš mít stejné výsledky jako doteď. Budeš mít stejnou sedbu jako doteď, budeš mít stejnou sklizeň jako doteď. Nic se nezmění. Jo? Bible říká, že jestliže posloucháš Boží slovo, ale neučiníš ho, Bible říká, že co děláš? Klameš sám sebe. Tak ten klam je v tom, ty si myslíš, že se to změní, a ono se to nezmění. Nemá proč, není důvod. Jo? Protože stejná sedba je stejná sklizeň. Stejný způsob je stejný výsledek. To je pořád dokola. Jo? A vždycky, když jsem potřeboval průlom ve svém životě, já jsem musel něco změnit. Já už jsem musel být, většinou jsem byl pod takovým tlakem, že jsem něco změnit prostě musel. Že jsem začal prostě dřív vstávat, číst Boží slovo, hledat Pána, protože už se to nedalo uníst ten tlak. Chápete to? A je to smutný v tom, že přesně takový jsme, ono dokud se to dá ještě trochu uníst, tak ještě furt se snažíme nějak prokličkovat. Jo? Chápete? Někdy ty okolnosti a přimáčknou ke zdi a už nemůžeme, už není kam ustoupit. Už se prostě, jsme jako chycení u té zdi, se zamrskáme a už prostě musíme jít k Bohu. Chápete? To je někdy dobrá situace, kde být. Víte, já jsem měl roky, které začaly ohrozivě, ale dneska jsou to nejlepší roky mýho života. Nejlepší. Jo? I minulý rok byl těžký na začátku, byla spousta věcí, které jsem potřeboval vyřešit. Prostě měl jsem takovou hlavu, jak melon. Ale dneska se podívám za minulým rokem, říkám, tyjo, to byl dobrý rok. Amen. Zažil jsem Pána, mluvil ke mně. Skvělý. A pak bylo spousta roků, které byly jako tak v pohodě, nic se nedělo. Já si ani nepamatuju ty roky. Jo? A víte, já si pamatuju roky, kdy jsem s Pánem bojoval a vyhrál. Ty jsou nejlepší. Ty jsou nejlepší. Rozumíte tomu? To jsou pořád ty nejlepší leta mýho života. A takže se nikdy neboj, pamatujete si, jak začíná Jakub? Mějte z toho jen radost, bratři, radost. Víte, když jsem to čítával, když jsem říkal, jak to tak může být napsaný, jo? Dneska to vím, že to je pravda. Měj z toho jenom radost. Bůh je větší, jo? Je, ďábel vždycky o něco navleče, něco dělá a vždycky prostě, pokud ty se budeš držet Boha, tak ďábel prostě, on to schytá. Jo, to prostě, on je takovej prostě piplal, jo. On dělá spoustu zla, ale když se snaží udělat něco proti Bohu, tak prostě on, Bible říká, že vládcové se proti Bohu umlouvají a Bible říká, Hospodin v nebesích se směje tomu, protože ďábel, on řekl třeba, tyjo, Ježíš, musím ho zabít, jo. Bible říká, po tom soustu do Jidáše vstoupil Satan. Takže Satan jde v Jidáši, zradí Ježíše, že jo, ti ho zatknou, ukřižují, jako, a Ježíš porazil, a Ježíš porazil jeho, že jo, ty jemu rozdrtíš patu, ono tobě rozdrtí hlavu. A ďábel je poražen. Ty ho to muselo naštvat, že? Rozumíte? Vy chcete zastavit Boží jednání, jo, děláte pro to všechno a způsobíte záchranu lidstva. Rozumíte, jaký je to packal? Jo, chápete?
jak bez té boží moudrosti se snaží obelhaný sám sebou, obelhávat ostatní a všechno skoní. Proto boží slovo říká, že všechny věci spolu napomáhají k dobrému těm, kdo milují Boha. Chápete to? Prostě cokoliv, co ďábel na tebe, Bible říká, žádná zbraň se nesetká s úspěchem, kterou ďábel proti tobě vyrobil. Chápeš? Ale musíš co? Musíš věřit. Jo? Pamatujete si Goliáše? Goliáš, jak měl ten velký meč, že jo? Bible násata, jeho kopí byla jako tkalcovské vratidlo. Chlapík před ním jenom nesl štít, jo? A měl obrovský meč ukovaný v Gatu, aby pobíjel děti Izraele. A víte, co se stalo s tím mečem? David mu s ním usekl hlavu a odnesl ji do Jeruzaléma. Chápete to? A on si myslel, že ten meč má na Izraelce. Jo, povídali, že mu hráli. A jo, chápete, rozumíte tomu? To je převaze, kterou máš v Kristu. Jo? Ty prostě, když mu věříš, nemůžeš prohrát. Ale ďábel jde proti mně. Super! Teď se to uvidí. Jo? A má meč? Rozumíte tomu? A jako někdy my potřebujeme prolomit prostě ten náš jakoby pohled na věci. Jako vidět, jak moc Ježíš zvítězil. My víme, že zvítězil, ale nechápeme, jak moc. Jo? A jak velká je ta boží převaha, jak veliký je ve své moci k vám, kteří věříte, se modlí Pavel, to ve své moci k vám, kteří věříte, to je stejný, on říká, tu moc prokázal na Kristu, když ho vzkřísil z mrtvých a posadil, ta stejná moc, která vzkřísila Krista z mrtvých, která mu dala vládu, která ho učinila hlavou nade vším církvi, ta žije v tobě. Jo? A takhle mocný to je. Takhle mocný, jo? A já ani nevím, jestli tady mám vůbec dneska začínat jakoby tu novou sérii, jakože? A protože já tady mám úplně něco novýho dneska, jo? A že jo, to budeme mi tady trávit s tím jako nějaký čas, jo? A takže já jsem dneska chtěl zakončit to, udělat nějakou tečku za tím, co jsme tady probírali, protože já to nechci jenom tak zase opustit. A pojďme další série, pa, 11. díl, pojďme další, 1., 2., 3., 4., jo? Ano, Péťo, kaž nám, jo? Rozumíte, bav nás. A měl bys to prokládat nějakými vtipy, protože už se nám to nezdá být dosti zábavné. Jo, takhle někdy to v církvích je. Jsou církve, které jsou na tom založeny, jo? Že ten kazatel přichází lidi bavit a jak je nebaví, tak odejdou prostě, odpadnou od Boha. Kazatel mě nebavil, odpadl jsem od Ježíše. A tak. A rozumíte tomu? Takže přesně tak. Není to stand-up komedie, že jo, tady nějaká. Ale člověk potřebuje ty věci vzít vážně. Pán myslí to, co říká, vážně. Jo? A myslí to tak, jak to říká. Jo? Takže takhle to je. Já potřebuji prostě měnit ty věci ve svém životě. Pokud chci změnu, změň sedbu. Prostě to změň, co děláš. Začni trošku jinak věci dělat. Začni včera ten kazatel z toho Holandska, co tam byl, tak on říkal, jako Bůh proměňoval. A jednomu k němu promluvil, on říká, pane, já bych chtěl víc být s tebou. A on říká, smaž sociální sítě. A já jsem dělal, že neslyším. Přece to se dá používat i k evangelizaci, začal říkat. To se dá používat i k evangelizaci. A pak on říká, není to pro každého samozřejmě. Možná i používáš evangelizaci. Ale já jsem byl rok na Facebooku, já myslím, že většina křesťanů by měla smazat sociální sítě. Jo? A to je svoboda, obrovská svoboda. Pokud to nepotřebuješ k něčemu opravdu, nebo nemáš jako v tom svobodu, prostě se toho zbav. Jo? A mi se zdá, že spousta lidí žije paralelní životy. Rozumíte, o čem mluvím? Možná říkáš, nemám sítě, nevím. Ta má teďka WhatsApp, tak furt na tom ujíždí. A uh,
Takže rozumíte, o čem mluvím? Jako takhle, to není o tom, že je člověk křesťan. Podívej, ty se na mě můžeš dívat jako na člověka, který ti tady říká, že něco musím a něco nesmím. Jo? A jak říkala Janička, že jo? Janička měla to skvělé kázání, ona si píše takový seznam, co máme dělat a co dělat nemáme. Jo? Ale je velmi důležité, aby člověk nestratil ten motiv. Jo? Aby nestratil ten motiv. Jo? Proč? Proč to tak chce? Jo? Protože ono to tam je v té Biblii. Přesně to dělejte, to nedělejte. To jsou přikazovací způsoby, ale nesmíš ztratit ten motiv. Protože ty to chceš dělat a nechceš to dělat. Ty chceš dělat, co Bůh říká, že máš a nechceš dělat to, co Bůh říká, že nemáš. Ne, že musíš dělat, co Bůh říká. A nesmím dělat, co Bůh říká, já bych tak rád to dělal, nesmím. Jo? Když to běž do světa, to si to užiješ. A chápeš, o čem mluvím? Jo, Bůh chce změnit tvoje srdce. Ježíš miloval spravedlnost a nenáviděl nepravost. Jo? To je tvoje podstata. Pokud jsi křesťan, tak tohle je ve tvém srdci. Jo? Ve skutečnosti ty věci světa jako stejně tě nebudou bavit. Jo? Pokud tě baví, je to s tebou divný. Jako, jo? A víte, my jsme teďka, jsem zval nějaký ty lidi, měli jsme celobankovní setkání, já jsem tam nikdy nebyl a nikdy tam asi nepojedu. Jako, jo? Protože jako, tam není co, jako, jo? Kdybyste vychápali trošku, možná nevíte úplně, jak to probíhá, ale kdybyste chápali, tak prostě tam není co tam být. Jako, jo? A prostě není proč. Jo? Takže takhle to je, takhle to je, takhle to je. Pokud máš nějaký problémy, klidně si vzvem znovu na YouTube ty kázání, všechny jsou, projdi si všechny ty díly toho, jak sklidit zázrak, jo, nebo tu sklízeň zázraku a přemýšlej nad každou tou částí. Není možné, aby si opravdu s celým srdcem vydaným Bohu udělal každou tu část a tvůj život se nezměnil. Jo? A tak, já dneska už asi nebudu úplně to začínat, ale jenom řeknu vám nějaký intro. Jo? Řekneme si nějaký intro, nějaký vstup do toho, o čem tady budu kázat v příštích týdnech, měsících, letech. Tak, já jsem, protože jsme se bavili o tom, že tady je nějaká sklízeň, že naše srdce je nějaká půda, že tady nějaké nitro naše je půdou, který je schopný prostě plodit. Ať už dobrý nebo špatný. Naše srdce je schopný plodit aj dobrý, aj špatný. Víte to? Prostě tvoje srdce má tu schopnost jakoby uvést do praxe cokoliv, co tam zaseješ. Ježíš jasně říká, že dokonce z lidského srdce vycházejí smilství a vraždy a tak dál a tak dál. A on říká, i ti lidé, kteří nikoho zabijí, to je nenapadlo jenom tak ze dne na den. To se tam muselo nejdřív narodit v tom člověku. Někde to tam bobtnalo, to nepřišlo jenom hned. Jo? A tam něco narůstalo. A pak člověk si udělá, jak to, že se to stalo. A to se může zdát i křesťanům, když křesťan říká, jak to, že jsem to udělal. Jak to, že jsem takhle mluvil. To se nestalo jenom náhodou. Ty něco už delší dobu tam musel zasívat do toho srdce a to, že jsi tím něco udělal nebo řekl, to je jenom důsledek toho, co ty jsi dostával do svého srdce předtím. Takže to je velmi důležité, umět zacházet se svým srdcem, zacházet s tou sedbou. A právě proto, že tady tohleto přesně tak funguje a Boží slovo nám neustále mluví o semínku, o sklizni, Boží slovo nám taky říká, že každá bylina, každý ten strom bude vydávat ovoce podle svého druhu. Bible říká, že Bůh stvořil všechno ze semeny. Všechno má semeno, to spadne do půdy, sklíčí a zase z toho vyroste to stejný, z čeho to pochází. Rozumíte? A takhle je to v rostlinné i živočišné říši, furt se to takhle multiplikuje všecko. Jo? A všechno ale je založeno na tom semínku. To je základ toho celého. Jo? A to semínko samo v sobě je malý, vypadá bezmocný, ale jakmile se setká s tou půdou a zakoření, tak vyroste. Proto cokoliv, jakákoliv oblast může být vypěstována v našem srdci. A pamatujete si taky, když jsem mluvil o Jakubovi, jak Jakub říká, že což pak, jak je to tam, což pak se sklízí z oliv, což pak může fíkovník nést
olivy, anebo vina, réva, fíky. Pamatujete si to, když jsem to říkal? Jo, já jsem říkal, že to není špatně, že fíkovník nese co? Fíky, ne olivy. Jo, tohle není stejný, jako když Ježíš říká, což pak se z trní sklízejí fíky. To je trní a fíky, to jsou dvě, to je ušlechtilá rostlina a plevel. Ale fíky a olivy, obě dvě jsou ušlechtilí. Já věřím, že Jakub nám chce říct jednu věc, že pokud chceš sklízet olivy, ale pěstuješ ve svém srdci jenom fíkovník, tak je co? Nesklidíš. Což znamená, protože všechno plodí podle svého druhu. Což znamená, pokud chceš sklízet olivy, musíš do svého srdce zasít olivovník. Je to tak? Chápete to? Což znamená, dejme tomu, máš vítězství v jedné věci, třeba nad nějakou svázaností. Byl jsi třeba alkoholik, Bůh tě vysvobodil, super, říkáš, už jsem svobodný, je to perfektní. Jo? Přijal jsem Boží slovo, jsem svatý, haleluja. Jo? A přišla svoboda. Ale prostě máš třeba problém ve zdravotní stránce. Jo? Máš nějakou bolest, máš nějakou nemoc ve svém těle. A teďka ty pořád, ale seješ tam pořád jenom tu sedbu o svatosti. Ta je dobrá, že jo? Ale ve skutečnosti ona ti nepřinese sklizeň uzdravení. Chápete to? To znamená, pokud chceš sklidit uzdravení, musíš začít si co? Veršeho uzdravení. To, co Ježíš pro nás udělal, to, co říká v evangelích, to, co dělá v evangelích, to, co říká Izajáš, co říká Matouš, co říká Petr, to musíš dostávat do svého srdce, dokud to tam nezakoření. Jakmile to tam zakoření, začne to růst, časem to dá ovoce. A najednou vyroste ta sedba, která byla sestra. Rozumíte, jak to je? Ten člověk, který měl fíkovník, to nebylo špatně, že má fíkovník, ale on tam ještě potřebuje olivovník k tomu. Jo? To neznamená, že má vytrhnout ten fíkovník, zahodit ho a místo něho olivovník. Ne, máš tam fíkovník ve své zahradě, zaseň si tam ještě olivovník. Jak tam máš olivovník, zaseň si tam ještě vinou révu, třešeň, prostě všecko, rozumíte tomu? A ono ti to všechno ponese podle svého druhu. Jo? Takhle to je. Možná si říkáš, Peťo, to zní moc jednoduše, ale ono to je jednoduché. Jo, no to není snadný to pochopit, je snadný to udělat, jo? Uvěřit tomu a začít podle toho jednat. Já věřím, že cokoliv Boží slovo nám zaslibuje, to můžeme vypěstovat v našem životě. Všechno tam může vyrůst. Cokoliv. Úplně. Všechny věci jsou možné u Boha. A všechny věci jsou možné tomu, kdo věří. Bible říká, archaněl Gabriel říká Marii, neboť u Boha nebude nemožné žádné slovo. Nebo to říká, komu to říká? Myslím, že. Jo? Myslím, že. Jo? U Boha nebude nemožné žádné slovo. Jo? A u Boha nebude nemožné žádné slovo. Žádné slovo nebude nemožné u Boha. Chápete? A cokoliv Bůh zaslíbil, je schopen i udělat. Takže já vám jenom představím, o čem tady budeme kázat. A protože jsme si představili tady tenhle ten princip, tak budeme používat různou sedbu. Všechno kázání, které tady kdy kážu, je sedba. Všechno slovo, které čteš doma, je sedba. Když se modlíš a vyznáváš Pánu Boží slovo v modlitbě, je to ta největší sedba. Já nedělám nic jiného, můj modlitevní život se skládá z neustálého vyznávání před Boží tváří, co o mně říká Boží slovo. To je naprostý základ mého modlitevního života. Já jenom říkám, Pane, ty jsi řekl tohle a tohle a já ti za to děkuju a tak to je. Rozumíte? Je to tak, jak řekl. Jo? Já jenom vyvyšuju jeho slovo nad cokoliv. Jo? To je můj modlitevní život. Jo? A nemá cenu, aby si pořád skůral, o Bože, kéž bys. No, jsou věci, kde potřebuješ se přimlouvat. Ano, jsou věci, kde potřebuješ se přimlouvat. Ale co se týče svého života, tak prohlašuju Boží slovo. A i nad lidma prohlašuju Boží slovo. Když se modlím za lidi, modlím se s Efeským, s Filipským, s Koloským, modlitby, aby je Bůh dal prostě ducha moudrosti a zjevení a tak dále. To jsou nejlepší. Já říkám, Pane, já ti děkuju za víc, než zač prosím, nebo co rozumím. Protože Duch Svatý do těch modliteb umístil věci, já ani nerozumím tomu, co tam všechno umístil. Já ani nevím, co to znamená, když někomu dá ducha moudrosti a zjevení. Já úplně nevím, jak to je. A osvícené vnitřní oči, jak velké je to světlo. Já říkám, ale Pane, udělej víc, než rozumím tomu. Já tomu nerozumím 100% té modlitbě, ale použij si všechno, co Duch Svatý, když inspiroval Pavla, aby tu modlitbu napsal, co měl na mysli, co má se s tím člověkem stát. Já jsem tady jenom prostředník, jenom nádoba, jenom huba. Já jsem jenom huba, která to má říct, tu modlitbu. A která jí má věřit. Amen. Chápete? A ostatní už si udělá Pán.
On mě jenom potřebuje, on potřebuje to moje tělo tady na zemi, tu moji hubu tady na zemi, aby ta moje huba přinesla ty věci do tohoto světa. Já jsem jediná huba, kterou on tady má. Tvoje huba je jediná, kterou tady má. A tvoje huba je jediná, kterou tady má. Chápeš? Jo? Žádnou jinou nemá, než tu naši. A tak, každopádně, takže budeme se zabývat sedbou, budeme se zabývat tím, co sí do našeho života. Já jsem vzal 4 základní užitky, který nám přináší Kristův kříž. Jo? Budeme se tady vyučovat o 4 základních užitcích Kristova kříže. Existuje jedna církevní organizace, jmenuje se to Four Square Church. Nevím, jestli to někdy asi neslyšeli, ale je to v Americe taková velká organizace Four Square Church. To je církev ze 4 částí, jo? Ty Four Squares, jo? Ty 4 jako díly. Jo, té církve, že jo, založila to žena, která se jmenovala Amy McPherson, jo, a ta založila tuhle tu církevní organizaci v Los Angeles. A obecně celý to vychází, že jsou nějaký 4 základní pravdy evangelie. Jo. Jsou takový základní 4 věci, které nám oběť Ježíše Krista přináší. Co byste řekli, že ta je ta základní a ta největší věc, kterou nám Ježíš přináší, kterou přinesla jeho oběť? Co je to nejvíc, co pro nás udělal? To úplně nejzákladnější. Přesně, aby žádný, kdo věří, nezahynul, ale měl život věčný. Že jo? Je to spása, je to záchrana, je to odpuštění a je to vysvobození od hříchu. Svoboda od hříchu. Tohle je, lidé úplně nechápou, ale pokud si křesťan, jsi svobodný od hříchu. Jsi vysvobozen. Tobě není hřích zakázán. Ty jsi svobodný od hříchu. Ty jsi svobodný od hříchu. Kristus tě vysvobodil. Tak jako tě uzdravil, vysvobodil tě od hříchu. A vysvobodil tě od hříchu ještě dřív, než tě ještě uzdravil. Chápete to? Já vám to dokážu z Božího slova. To je prostě pravda. To tak fakt je, pokud to přijmeš, tak se to stane jako cokoliv jiného. Jo? Pokud si říkáš, ale Peťo, to mi nekáž, já mám problémy, já prostě často hřeším a motám se v tolika věcech a já budu určitě odsouzen. Ne, to ti nemá odsoudit. To ti má přinést svobodu. To ti má přinést svobodu. Protože je to tak, jak Bůh řekl, že to je. Jestliže Bůh řekl, že jsi svatý, tak jsi svatý. Jo tak, ty myslíš jako někde uvnitř. Ne. Že jsi svatý jako celý. Jo, rozumíš? Duch, duše, tělo. Celý jsi svatý pro Boha. Jo, jo. Nikam to neodsouvej, někam jinam. Jo, to jako ti lidé, kteří říkají, jsou uzdravení vevnitř. No, tak tam tomu je dobře, tomu uzdraví. Ty potřebuješ uzdravení v ruce, v noze, v žaludku, nebo tam, kde potřebuješ, ne? Jo, všechno neschováme někam si do nějaké neviditelné oblasti. Ne, ty věci, všechno, co udělal Ježíš pro nás, se musí manifestovat, zjevit na nás. Jo? Takže svoboda od svázaností, od hříchu, od závislosti je a odpuštění Boží a to, že jsme se stali Božími dětmi, že byla vlastně změněna naše identita. To je ten základ. To je úplný základ. To se musí kázat jako první. Jo? Druhý užitek kříže, víte, jaký je? No, řekne... Já to bych řekl, že je součástí toho. To je taky součástí. Druhá věc je uzdravení. Tak, jako nás Pán zachránil, jako nás vysvobodil z hříchu, vysvobodil nás z nemoci. A vysvobození z nemoci je vnějším důkazem odpuštění. Jo? Je vnějším důkazem toho, že vevnitř se stalo nové stvoření. Jo? A uzdravení je druhý největší užitek kříže. Jo? Po vysvobození z hříchu. A druhý největší užitek po vysvobození z hříchu je uzdravení. Jo? Uvidíme, já vás přesvědčím o tom. Když budu vyučovat o uzdravení, budete uzdravení. Prostě nemůžete nebýt, jo? A já vám ukážu, co vyučoval Ježíš, já vám ukážu prostě věci z Božího slova, že prostě není nemožné tomu nevěřit. To je prostě tak jasný. A možná říkáš, ale Peťo, já mám prostě závažné věci. Víte, je spousta věcí, byly roky, kdy jsem nezakoušel uzdravení ve spoustě oblastí, jo? Ještě dneska potřebuji některé věci doladit, ale jsou mnohem lepší, než byly předloni třeba. Chápete to? Protože Duch Svatý působí. Protože já beru to tak, jak to říká Boží slovo, to je pravda. Ale uvidíte. Jo? Uzdravení je prostě jestliže... Takhle, řeknu vám hned na začátek o uzdravení.
Víte, kolikrát je v Božím slovu napsáno, že Ježíš uzdravil všechny? 17krát. Víte, kolikrát je napsáno v Božím slově, že Ježíš uzdravil aspoň někoho, ale často i velký zástup, ale není tam přímo napsáno, že to byli všichni, ale třeba jich uzdravil hodně nebo jednoho. Víte, kolikrát? 37krát. Jo? 37krát to je dohromady kolik? 54. Jo, 54. Ne, 40, 64 mělo být dohromady, tak 47krát, 17krát a 47krát. Je to tak? 64? 64 to bylo dohromady, takže takhle je to. O ničem jiném. Terka, ty to rozporuje. Já mám totiž takovou argumentační sílu, že mě říkala, že moje kolegyně, že dokáže lidi přesvědčit o věcech, které nejsou pravda. A počkej, 17 a 47. 17krát. 17krát. 17 a 47. 64. Je to tak. Jo. Já jsem to řekl, spletl jsem to. Já jsem to spletl. 17 a 47. Příště si to ujasníme. Dobrý. 64. Vím, že to bylo 64 dohromady a 17 bylo... Já vím, už jsem se ale opravil. A každopádně 64krát, ale o to nejde. Jde o to, že nic v Božím slově, o ničem v Novém zákoně Ježíš nemluví tolikrát. Ani o Bohu Otci, ani o odpuštění, ani o démonech, o ničem. Nic se neděje tolikrát, nic. Rozumíte, nic. Jo? Nic tam není tak často. Opravdu nic, ani jedna věc. Ničím se Ježíš nezabývá tolik jako uzdravení. Rozumíte? Musí to být obrovsky důležitý a já vám řeknu, proč je to tam tolikrát. Proč je to tam vlastně víckrát, než je tam o odpuštění, když odpuštění je důležitější. Jo, to si všechno vysvětlíme. Ale až se dostaneme k vyučování o uzdravení. Jo? A další věc, ze které jsme byli vysvobozeni, si myslíte, že je co? Co je? A bych řekl, že prokletí je součást, jako souhrn toho všeho. Další věc, ze které nás již vysvobodili, je démonický útlak. Démonický útlak. Jednoznačně dneska naprosto zanedbávaný, nevím proč. Přitom spousta lidí prostě má opravdu démonické problémy. Spousta křesťanů má démonické problémy. A různýho druhu. Může být démonizován stejně, jako může být nemocný. Jo, to je stejný. Jo, lidé, pokud si myslí, že démonizace znamená, že někdo běhá a pluče se kameny někde na hřbitově, takhle to není. Jo? Ten démonický vliv je velmi častý v životech lidí, v tom, jak lidé uvažují a lidé potřebují svobodu. Mnoho lidí potřebuje svobodu. Mnoho chronických hříchů má démonickou složku. Všechny fobie mají démonickou složku. Všechny sexuální deviace mají démonickou složku. To jsou všechno démonické věci. Jo? Do jedné. Jo? V naprosté své většině. Jo? Jestliže církev má být něco, tak má být svobodná od démonu. Naprosto. Naprosté vítězství nad ďáblem. Rozumíte? Vypadá to, že prvotní církev, poté, co poznala pravdu, už zdaleka neměla takový problém s démony. Jo? Vypadá to, že to bylo úplně normální pro církev, že lidé byli vysvobozeni. Chápete? A čtvrtá věc, o které budu vyučovat a která se týká v podstatě kříže, ze které jsme byli vysvobozeni a kterou nám a co nám Bůh dal, je zaopatření našeho života. Naprosté spolehnutí se na Boha v materiální oblasti, že on se postará o mamon, že on se postará o můj život, co se týče materiálních věcí, že on se mnou uzavřel smlouvu a že si nemusím s tím dělat žádnou starost a mít strach z budoucnosti. Jo, to jsou ty čtyři věci, o kterých budu vyučovat, které jsou velmi důležité. Dá se vyučovat o spoustě dalších věcí, o x jiných věcí, ale tyhle čtyři věci tady budu vyučovat teďka v následujících týdnech. Na každou z nich se podíváme velmi podrobně. Podíváme se velmi podrobně na naše vítězství v Kristu Ježíši, na naši svatost, na naše vítězství nad hříchem a na tom, jak je to úžasný, že Bůh on nám něco nezakázal, on nás vysvobodil. On nás osvobodil k opravdovému životu, k dělání toho, co je správné, aby už jsme více neotročili.
Jo? A to je jedna věc. Podíváme se na uzdravení. Podíváme se na tuhle tu důležitou součást evangelia, před kterou dneska církev tak často utíká, tak často se jí vyhýbá, protože jsme příliš vystaveni s lidským zkušenostem a ta statistice a všemu možnému. A čím víc ale ustupuje, tím méně uvidíme výsledku. Je potřeba se postavit proti tomu tlaku. Rozumíte? Podíváme se na svobodu, prostě co se týče démonických věcí. Ta nám patří úplná. A podíváme se na to, že Bůh se o tebe postará. Že to je, že v tom má zájem. Že má zalíbení v tom, aby se staralo o svoje děti. Amen? Amen. Takže tohle je nějaký úvod. Jo? Já myslím, že dneska pro dnešek to stačilo. Už máme dneska hodně hodin. Ale vůbec nevadí. Vůbec nevadí. Protože dneska bylo zase čas na jiné věci. A my poodkryjeme každou část toho Božího slova. Dostaneme ji do svých životů. A nezůstanete stejní. Pokud přijmete Boží slovo, pokud víte a zapamatovali jste si, co dělat se svým srdcem, jak tam střežit Boží slovo, na co se dívat, že? Ať nesejdou ti z očí, jo, a tak dál, a tak dál. Tak prostě pokud tě budu vyučovat tady tyhle ty věci, Duch svatý ti osvítí každou jednu z nich. Jo? Protože já věřím, že není možné, aby jako Boží děti jsme nezakoušeli to, co pro nás Ježíš vybojoval. Amen. To prostě není možné. Prostě to nesmíme se s tím nikdy smířit. Nikdy se s tím nesmíme smířit. Jo? To neznamená, že budeme vždycky perfektní, že věci se stanou ze dne na den, že budeme okamžitě za týden všichni prostě mít vítězství ve všech. Ne, ne. Já sám jsem procházel roky věcma. Léta jsem bojoval v některých věcech. Jo? Ale naučil jsem se něco v té době. Něco jsem se naučil a to vám předám. Jo? Něco, naučil jsem se nějaký věci a ty vám předám. Protože já na druhou stranu vím, že to není jednoduché. Vím, že jsme všichni v těle. Vím, že žijeme v tomto světě. A já vím a právě proto je to tam 64krát třeba uzdravení, protože Bůh věděl, že to nebude jednoduché. On v podstatě to dal tolikrát do toho slova, aby to do nás dal pod takovým tlakem, aby se to do toho našeho srdce dostalo. Jo? Protože on věděl, že my budeme potřebovat, aby to tam tolikrát bylo. Aby jsme o tom vůbec nepochybovali. Je velmi zajímavé, že přestože některé věci jsou tolikrát v Božím slově, pořád se najdou lidé, kteří je popírají. Jo? To je nepochopitelné úplně. Jo? A rozumíte tomu? Amen. Těšíte se? Jo. Amen. Přijdete? Jo. Přijdete příště někdo, prosím. Jenom jestli, Peťo, to není prostě, ty děláš v tom obchodě, v té bance a ty máš takový ty marketingový fídle na lidi, že? A oni si to koupili, to tvoje zboží. Jo, jestli ty na nás jako takový jenom nás teď nalákal, že příště přišli. Jo? Nebojte se. Dostanete to, pro co si přijdete. Amen. Takže tohle je pro dnešek všechno. Možná se ještě postavíme, chvilku se pomodlíme.